představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na tači se dočkali inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsitu display. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a dneska to budou dva komentované replay s Karem, novým desítkovým kolektorským středákem, který jsem se extrémně oblíbil teďka v poslední době nehraju v podstatě vůbec nic jiného. Uh, se jsme nějaký relativně pěkný bitvy, který bych vám tady chtěl ukázat na YouTube, uh, ať už pro vás, který ten stroj má, tak chcete k němu uh, tak nějaký gameplay, uh, tak celkově vám ukázat, jak se tady ten stroj dá využít, jeho potenciál, tak nějak si popovídat o tom děle, jak s ním nejefektivněji hrát a co se s tím strojem dá zahrát. Budeme tady mít dvě bitvy, jednu na Himmelsdorfu, na tu právě koukáme, a druhou na uh, Horským uh, potoku. False Creek je ta mapa anglicky. Uh, obě bitvy budou celkem pěkný, uh, jedna bude trošku hezčí damageově, druhá bude trošku hezčí kilama. Uh, a já se vám pokusím uh, v těch replaych tak nějak trošku odvodňovat a říkat, uh, co, proč, proč jsem si dal nabíjet. Uh, proč jsem si nedal nabíjet, proč jsem dal full clip, ne nedal full clip. Protože samozřejmě to dělo, to jak nabíjí, to dělo je asi ta nejzajímavější a zároveň uh, nejtěžší věc na tom stroji, kterou potřebujete masternout. Um, tenhle ten stroj má podobně jako italský TDčka uh, tu mechaniku uh, rezervního náboje, to znamená první náboj se nabíjí extrémně dlouho. V případě Kara to je, stíme to za dvě vteřiny. 20,8 sekund, jinak tady děkujeme za RAM, za 800 do na což je hrozně příjemný, takhle na začátek bitvy. Máte rezervní střelu, první se nabíjí na 20 sekund, ty zbídný náboje se už potom nabíjí výrazně rychleji, hlavně teda ta druhá a třetí. Pardon, ta třetí a čtvrtá, ta čtvrtá se nabíjí jenom 4,5 sekundy, ale máte 3,5 sekundy interklip, takže to je potřeba započítat. Takže tu třetí, druhou, třetí a čtvrtou ránu jste schopný vystřelit, nebo přebít uh, mezi 8, 9 sekundama, něco takovýho. Uh, to dělo má 380 alfu, podobně jako padebéčko, uh, nemáte moc pene na goldu, ale máte APCR, což je velmi příjemný proti nauhlovaným pancířům, dobře se s tím probíjí typové 71, dobře se s tím probíjí v podstatě jakýkoliv nauhlované armory, protože APCRka mají normalizaci dvou stupňů, normalizace mechanika nábojů, která vlastně neguje úhel pancíře, pod kterým ten náboj dopadl na ten pancíř. AP negují 5 stupňů, a PCR 2 stupně, díty a H nenegují vůbec nic, protože se byl blbě střídí na pancíře. takže, už se vrhneme na tu bitvu jako takovou, jinak ještě v četě budu mít jedu v obou bitvách. zjistil jsem, že tenhle ten stroj je extrémně, extrémně silný Dočety ideálně s nějakým autoloudrem, Vystřela s tím PDBčkem. Pa máme si, ta tady někde za rohem se schovává, uh, ještě tady vzadu. Hráli jsme právě Karo a PDBčko. Uh, co je na tomhle setupu zajímavé, je, že oba ty tanky mají stejný barst, to znamená 1520 v zásobníku. To znamená, jste schopni zabít Mause spolu na klip. Uh, to znamená, jste schopni zabít. Pokud jste schopni zabít Mause, tak jste schopni zabít jakýkoliv tank ze hry. Probijete všechny. Uh, je to hrozně silný v tom, že pokud hrajete uh, na čas, pokud uh, se snažíte tu bitvu co nejvíc protahovat, pokud se snažíte uh, si co nejvíc držet HP v té bitvě, tak jste schopni šílemně ovlivňovat bitvy. V podstatě jste schopni ve dvou přijet na flank, potkat tam dvě metka, jedno klipnout, druhý poslat na polovinu HPček s tím karem, tím že máte auto reload, kde si třeba necháte jednu ránu v klipu, hodně nenabídíte moc dlouho, jste schopni mu za 9 sekund poslat další. No, uh, uvidíte v tady té bitvě sami. Já jsem si teda nabil druhou ránu, uh, tu můžu vystřelit a teď jsem přemýšlel, jestli vystřelit tu poslední nebo ne, ale já jsem si řekl, hele, jede tady, jedu si to v Bčku. A on mu dá určitě jednu, ale ten Sheridan by mohl zajet, nějak schovat. Nějak se schovat, takže já mu tady dávám tu uh, ránu a jedu si toho dopínat i za cenu, že teďka teda budu nabíjet velmi, velmi dlouho. No a když se vám stane s karem, uh, nebo v podstatě i třeba s tím Minotaurem, nebo s jakýmkoliv autodeloudrem, že vystřídíte náboje a nemáte co dělat, nikam se neženíte. Klidně si vodějte, takhle někam dozadu, hrajte to pasivně, čekejte, co se bude v té bitvě dít, čekejte, kde budou hrát hr uh, Přemýšlejte, která pozice bude nejužitečnější, kolik času vám plus mínus zabere dojet do nějaký pozice, kolikrát budete mít na byto. Uh, ty autoreloadery jsou hodně o tom počítání v lavě, uh, o tom kolik sekund a kolik damage. Uh, je potřeba tady to uh, celkem jako masternout. Tady uh, trošičku oh, unlucky rána na uh, tu t 3 co Takhle, gunhandling toho kara není rozhodně nějaký skvělý, je to rozhodně jeden, troufám si říct, z nejhorších gunhandlingů z desítkových medek. Uh, rozhodně to není žádný sniper, vel, velmi dlouho doměřujete, uh, ta přesnost taky není žádná sláva, je to stroj na blízko a tohle je přesně potenciál toho tanku. Uh, najel jsem na TPčko a tady uh, budu nucen ho zabít tou poslední ránu, a, a, aby mi on ránu nevrátil zpátky. Ale tohle to s žádným neuděláte. S žádným desítkovým metkem neuděláte to, že najedete na tank a dáte mu 15-16 během 10,5 sekund, což je vlastně ten unload clip. Uh, máte 3,5 sekundy interklip, takže 3x3,5, což je 10,5 sekundy. A uh, bitva zatím nevypadá úplně dobře, já mám teda uh, nějak klip a něco a nějaký ten ram na začátku. Jezus si to tady bohužel nepříjemně nakoupil a tam se objevil Alien. Uh, Dávám mi jednu ránu, Uh, a tím letím se ještě vyjádřím k pancíři tohohle stroje. Tenhle ten stroj, ono to se to nezdá. Ono vypadá, že ten tank má armor. Jo, jsou úhly na té věži, tadyhle. Uh, tady je úhel, tady je úhel. Praxe je taková, že ta věž je úplně papírová. Ta věž je úplně papírová. Uh, právě i třeba takový devítkový alien, který jsem teď střílel. I devítkový alien je schopný vás probít má standardní municí do té věže. Vík um, spoty na té věži jsou uh, právě tady ty side cheeks, který nemají moc efektivní armor fungují, pokud uh, správně tu věž nauhlujete a nauhlujete vlastně tady, ty, uh, tady ten pás vždycky ven, musíte tam zvýšit ten, uh, ten úhel pro ten větší efektivní Armor. Pokud to neuděláte, tady ty spoty jsou velký problém. A přímo tadyhle mantlet je velký problém. Co? Velmi často stačí, aby vás animáci neprobíjeli, uh, nebo abyste zvýšili šanci, že vaše tureta bouncne, nestát stacionárně. Když už jste v tom haldownu vy se snažíte hejbat, vy se snažíte uh, mrcasit, uh, otáčit věží, ať uh, co nejvíc znepříjemníte nepříteli vám trefit právě ty weak spoty. No ale jen to tady nebude mít dobrý, já jsem tady udělal velkou chybu, chybilo mi tak 0,01 do dobytí třetí rány, já jsem prostě vystřel brzo a cancelnul jsem si celý ty jedný rány, což je samozřejmě velký problém. Tadyle uh, tadyhle mě to uh, bude stát v podstatě nabíjení celý uh, jední rány. Ve výsledku to nevadí, protože ten alien umřel a já teďka stejně mám čas nabít celý zásobník, protože vidíme, že Uh, to VK, -čko, i to šedé uh, ačko je tamhle na kolejích. No ale ta VK je ještě Full HP, uh, což je samozřejmě pro mě Damage, uh, je pro mě to je celý zásobník. Tohle to rozhodně mohlo být AP, uh, trošku zbytečný Gold. Uh, doměřil jsem se tadyhle ráno a tady krásný Roll, což je další strašně silná stránka tohohle tanku. A to je ta alfa jako taková. Vy uh, máte vykřičník 475 a vaše H -čka mají 500 alfu. S 625 vykřičníkem. Jste schopný... Jste schopný má strašně, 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 strašně ubližovat. Uh, v podstatě dáte si dvě hečka máte 1000 uh, damage. Dáte si čtyři Hčka, i i klip, máte 2000 damage. Je to hrozně moc abuzovat do papírových tanků. Uh, nevím, jestli si to úplně v nějakém replay ukážeme. Uh, tady byl vidět ten vykřičníček. Použil jsem, umřel uh, na tu Veku, ale už bych stejně nic neudělal. Mám z toho skoro 6000 damage pardon, damage s výsledkem tady té bitvy jsem byl celkem spokojený. Bylo to MK, byl tam samozřejmě High Caliber, celkem pěkný, celkem pěkný zárobky. Ty hečka hrozně moc bolí, je to opravdu prasá, jinak to je skoro, skoro 9000 včetně může být. Ty hečka opravdu zabolí, když najedete na nějakýho lighta, nebo třeba tady v té bitvě, zrovna tady v té bitvě nebudu úplně tolik hečkoval, a myslím si, že jo. Když potkáte nějaký takovýhle papíry, třeba standarda, nebo i to třeba projeto, to, proč to jde probíjet hečka maskarem do boku věže. díky tomu, že má tady to dělo 120 mm kalibr, to znamená, dá se říct, že to je kalibr heavy děla. Máte celkem slušnou pene na těch hečkách a jste schopný právě třeba projeta, nebo takovýhle neúplně opancerované tanky probíjet hečkama i do boku. A Ono, jako jestli dáte za 350 nebo 550, to už je opravdu sakra velký rozdíl. E, máme tady teda druhou bitvu, máme tady ty False Creek. E, tady to bude e, taková zajímavá bitva, e, kde právě budu hodně manažovat ten zásobník. E, samozřejmě jsem se rozjel doleva s mým týmem, e, jedu si to s baťákem, e, už tady dává hnedka nějaký nástřel. E, já mám zatím dobitý jenom tři náboje a tohle je přesně to, co chcete s Karem dělat. Já se neženu nikam dopředu, někam do nějaký agresivní pozice. Ne, o tom ten tank není. Vy se najdete do agresivní pozice, najdou na vás dva tanky a vy si vystřídíte zásobníka a umřete. A neuděláte v té bitvě absolutně nic. Hodně jsem tady s tím strojem na tohle doplácel a pomalu začínám chápat, že s tímhle tím strojem chcete hrát opravdu jako support tank. Pasivně držet HPčka, čekat na chybu enemáka. To znamená, já tady stojím v Haldownu, v klidu si dobím třetí ránu, mám předmířenou. Mám tady předmířený růžek, kde by mi mohl potenciálně píknout nějaký tank, abych mo mohl začít pomalinku poukovat. Nevypadá to tak, tak teďka v tuhletu chvíli už pušneme dopředu, uh, protože jede i to proč je to a když vidím, že tady mám support týmu, tak zase na druhou stranu proč nezahrát uh, nezahrádanou situaci trošku agresivně. Uh, tady začnu za chviličku střílet toho standarda, dávám tady jednu ránu. Uh, můžete si všimnout, že já po výstřelu Otáčím tu věž uh, směrem od nepřítele za předpokladu, že je uh, právě tady ta část té věže schovaná. Uh, pokud já mířím na to Standarda a po, po výstřelu otočím věž doleva, tak na jo, ve správném úhlu právě tady tu plošku té turety, která potom může dobře bouncovat. Um, minimálně vám tady to uh, zaručí občas nějaký bounce do té věže. Právě takhle, když třeba naklouzpíkujete nějaký tank. Druhá rána do Standarda. Tadyhle to byl hodně hodně velký lowroll <coughs> APčkem, to bylo o 70 lowroll, což samozřejmě hodně zamrzí. No a já teďka nabijím. Já ideálně bych si teďka hrozně rád nabil plný zásobník a střílel jenom single shot, protože samozřejmě pokud nabíte pouze tu první, vlastně tu poslední ránu, tu čtvrtou ránu, tak tak maximalizujete svůj damage output. Bohužel se nám to tady nějak začalo vymykat kontrole, umřelo nám tady TVPčku, umřelo nám tady i jedu si to. Tady tu bitvu si pamatuju. On tam prostě píkl, byla tam ta wafle, dostal track tady od těch tří autoloudrů, prostě tam dostal sfokusováno. Na druhou stranu mi to dalo příležitost tady v té bitvě vyniknout, a jakože tady v té bitvě vyniknout. Ačkoliv teďka to nevypadá vůbec dobře, umřel nám tady i ten třetí tank, s, který s, který, s kterým jsem tady byl na tom flanku, to znamená, tohle je přesně ono, snažím se jakýmkoliv způsobem vyglovat tou turetou. No a teďka tady musím obhrát dva standardy. A teďka přijde hečkova na 520, byla trošku škoda, kdyby mi padl ten Hyrule, bylo by to hodně příjemný. Opět, jednoduchá matematika, standard na ránu, tady ten na dvě, já mám, já mám jenom dvě, potřebuju tu třetí. Takže já se snažím hrát čas, snažím se couvat, no a teďka už mám nabitou tu třetí, dám opět hečko za 514 uh, a teďka už jeden, uh, jeden náboj do jednoho standarda. A jelikož ten standard na mě nevyjel a já mám čas nabít tu druhou ránu, tak si počkám na tu druhou ránu, uh, protože tu budu mít nabitou rychle a nemusím takhle přebíjet 21 sekund uh, tu první. Takže uh, tady ten flank vyřešený, zatím mám 3 kily ze tří. no a na druhé straně uh, je tam několik one-shotů, já mám teďka dobitý rány, takže toho začnu využívat, čekám na tu třetí, uh, grill je tamhle na ránu, takže já ho dopínám a opět chyba, velká chyba, cancelnul jsem si reload, vystřelil jsem o maličkou chvilečku předtím, než jsem mi dobil druhý náboj. To znamená, celý ten reload se cancelnul a opět nabím uh, vlastně druhou ránu, což byla velká chyba. Ovšem, tady jsem se rozhodl na ten náboj nečekat, uh, protože zbývá už jenom ta E4, která je daleko, já než k ní dojedu, pravděpodobně stihnu nabít 3 uh, tři nebo možná i plný zásobník. Takže tady se vůvůj pátý kill vykřičníkem na tu wafly, uh, 3900 damage. A v Celkem tady šlo o to, že jsem v podstatě jenom díky tomu autoreloaderu vyřešil tady ten levý flank, uh, ty standardy. Uh, proto vám tady tu bitvu ukazuju, přesně ten moment na, uh, na tom metkovém flanku, jak využít a jak manipulovat s tím autoreloader mechanismem. Proto já mám tady ty tanky tak hrozně rád, protože vy máte potenciál zásobníků. Ale zároveň tu flexibilitu, střílet single shot a nabíjet si rány podle potřeby a tím pádem hejbat i s DPM-kem podle potřeby. A to mě právě na autodeloaderech strašně baví. Uh, 4600 damage, byl to šestý kill, půlovka, uh, rozhodně taky uh, velmi pěkná bitva. Uh, přínos... Zá zásadní přínos uh, v sólu. Škoda, že jedu si to není, bohužel v pinku. Jinak by to byl samozřejmě zásadějáček do eventu. E, byl tam teda jak válečník, o půlovka high caliber a e, ro, ten rozprašo, rozparovač Reaper čtyřkovej. To znamená, zabil jsem čtyři tanky čtyřma po sobě jdoucíma ranama. Nebyl to žádný úplně zázračný damage, ale kvůli že vám tady tu hru neukazuju. Spíš abych vám tak nějak okomentoval e, ten gameplay a to dělo jako takový, nebo celkově to karo. Uh, takže tohle to by byly dva replaye s mojí teďka aktuálně by far nejoblíbenější desítkou, rozhodně ji neplánuju přestat hrát, v následujících dnech můžete čekat určitě streamy, určitě nějaký public, chci si na tom karu stihnout udělat ještě diakamo, měl jsem s tím karem, uh, měl jsem s tím karem svoji nejlepší kalibraci, uh, což vám můžu konec konců velmi v rychlosti ukázat, když si tady najdeme můj účet, Uh, můj druhý účet a podíváme se na kalibraci, tak uh, mám tam teda už 11 bitev, ale měl jsem kalibraci 10 bitev, de, 90 winrate, 3,5, mohlo to být 100 winrate, mohlo, mohlo to být 10 winů 10, použil jsem prohrál naprosto stupidně, naprosto stupidně na RNG koloban situaci proti typovi 71, dával jsem to na Discord, dobré čírny, kde aktivní na Discordu mohl to zaznamenat. Každopádně, tohle je asi moje nejlepší kalibrace ever za tu dobu, co ho hraju rankedy a je to právě s Karem, tudíž do toho dia nechybí za stolik a myslím si, že bych to mohl stínout tak nějak kolem těch 50 bitev, protože abyste dostali diakamu na tank, tak potřebujete mít na daném týru 50 bitev a na nejhranější tank právě dostanete ten uh, to kamu. Takže já se pokusím asi ještě o diakamu na karu, tím pádem můžete v následujících dnech čekat nějaký ranky s karem, což by mohlo být zajímavý. Uh, karo je i do rankedů, velmi silný, díky tomu velkému zásobníku je to super na vyžírání killů, nebo vyžírání, na zabíjení strojů, killy v rankedech dělají hrozně moc, celkově jste schopni otáčet a diktovat si průběh té bitvy, pokud to není vysloveně přejezd, což se v rankedech zas tak často nestává, tam jsou ty bitvy z pravidla trošku delší. Takže tak, to by byly uh, dva replaye s Kerem. Můžete mi určitě do komentářů napsat, jestli se vám gameplay tady toho stroje líbí, jestli vás gameplay tady toho stroje baví, jestli ten stroj máte, jestli třeba uh, vám tady to videjko uh, s něčím pomohlo. Moc krát děkuji, že jste koukali uh, a já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videjka nebo streamu nebo nějakého jakýkoliv dalšího kontentu. Takže tak, ještě jednou děkuji, že jste koukali, vidíme se někdy příště a zatím ahoj.